Příští stanice Malostranská. Takže vítejte u dalšího vydání pořadu Co týden dal. Ano, a hned střemhla do debaty, já bych poprosil režii o první ukázku, která se týká velice zajímavé věci, ale víc již napoví redaktor Jan Martinik. S překvapujícím návrhem vystoupilo předsednictvo Národní rady Slovenské republiky. Ve zprávě, kterou do Prahy přivezl zvláštní kurýr, se uvádí návrh slovenské strany na integraci České a Slovenské republiky v jednotný svazek. Slovenský premiér dr. Vladimír Mečiar uvedl, cituji, žádné dva národy v Evropě nemají k sobě tak blízko jako Češi a Slováci. Odvolával se přitom na historickou spolupráci a provázání obou ekonomik. Jan Martinek, Česká televize. Dámy a pánové, nové téma, ano, kdo začne? Prosím, pane Fischera. Já už jsem jednou nastiňoval, že rozhodnutí musí přijít od obou vlád a nevypisovat nějaké nesmyslné referendum. Ale pokud si dobře vzpomínám, pane Fischera, ano, v době, kdy se jednalo o rozdělení států, vy byste byl snad i za vypsání Fischerenda. Tak to opravdu nevím, pane redaktore, kde jste to vzal. Prosím, pane Mečiare. Samozřejmě, společný stát nevylučujeme. Však? Ale obě dvoje partnery by se k sobě mali chovat jako mladomanželi, aby celá ťarcha problémů neustala iba na jednom z dvojici. No, já bych byl opatrnější, než bych strčil hlavou České republiky do chamoutu. Pojďme se na chvilku přestat bavit o svatbě a zkusme nejdřív žít spolu jen tak na hromádce. S vámi, pan Klaus? Nikdy! Pane Mečiare, pomalu, ano, pánové, pomalu všichni, ale teď bych si rád zeptal ekonomická sféra, pan Klaus. Pane Klausi, vy jste jako ekonom osoba snad nepopulárnější, mě by zajímalo otázka nových daňových zákonů. Protože mám platit, ano, daně vyšší, sociální pojištění, ano, zdravotní pojištění, pojištění na auto, na byt, vyšší nájemné, teplo, světlo, plyn, elektriku, alimenty a tak dále a tak dále. Mě by zajímalo, kolik mě zůstane pro moji vlastní potřebu. No, ne, pane redaktore, mě jako ekonoma zajímají fakta a především fakta. Vyděláte-li například, představme si, imaginární číslo 10 000 korun, odevzdáte 2 000 na daně, 1000 korun zdravotní pojištění, 350 korun sociální pojištění, pojištění za auto asi 340, mám pocit, alimenty asi 600 korun, to znamená, že, chápete tam? To znamená, že zaplatíte asi, budete mít tedy na měsíc pro vaši potřebu asi 600 korun. Ano, ale pane Klausi, to mi připadá, za to se přeci nedá žít. No tak to se rozhodně nedá.
Ano, ale jsou tady drobní podnikateli, jako například Felix Holzmann, kterého známe spíše jako komika, ale začal podnikat, takže jaké máte zkušenosti a problémy s daněmi vy? Ano, tak podívejte, já měl 4 kozy, 2 kozy jsem vyženil na manželci, s manželkou jako, a ty přišly daně, no to znamená, že já taky pěkně 2 kozy dám na daně tenhle rok, další rok odeznám další 2 kozy, a třetí rok můžu čekat, že o ty kozy přijde moje stará. A zobak s ní. To jste řekl trošku zjednodušeně, ano. Prosím, pane Sobota. Já jsem si vzpomněl na jeden vtip, jo. Co to tam je? Oni točí někde bouřku, jo, což je vedle ve studiu. No nic, já vám řeknu vtip, jo. Potkali si 2 kamarádi, jo, střízliví teda úplně, a jeden říká, čověče, tak jsem bez práce. A ten druhý, to nevadí, podělat k nám, tam je prča. Já dělám v pohřebním ústavu, jo, a on říká, počkej, co tam můžete užít jako za švandu, jo. A on říká, představ si, ve Štěpánský v Praze umřel chlap na ženský, tak jsme tam přijeli, dali jsme ho do rakve, on jak byl ještě porad, a se nemohli zavřít víko, jo. Já jsem vzal pohrabáč, 2x jsem opraštil, on vylít a všechny nás tam zvlátil, jo. A já říkám, počkej, to jako neboštík vožil, jo. Ne, my jsme si spletli patro. Ne, teď není čas na vtipy, ano, ta atmosféra tady trošku husne, pánovi, takže radši otázka vedli. Pane Bindery, co s Gabčíkovem? Ne, prosím vás, už mi več mi nehovorte o Gabčíkové. Mně už se naozaj snívá o této soustave vadných nezmyslů na Dunaji. Ano, pane Bindery, vy jste teďko navedl debatu na další ukázku, ano, kde redaktor Jan Martinik cituje z článku pana Klosy z Lidových novin, ano. Takže já prosím lidi o další ukázku. 3 maďarská plavidla tak dlouho manévrovala dovrat Gabčíkovského z Dymadla, až se podařilo ochromit kontrolní a řídící systémy poškozením kamery průmyslové televize. Nečekaně však vystoupil vedoucí směny a uvedl, že ve skutečnosti nešlo o 3, ale o 1 loď. Nebyla maďarská, ale bulharská a stalo se to ve čtvrtek a ne v sobotu. Jan Martinek, Česká televize. Takže dámy a pánovi, odezněla ukázka. Vy už se hlásíte, pane Bindery, takže prosím, máte slovo. Ne, prosím vás, toto sa ma už netýka. Bol som odvolaný z funkcie riaditeľa vodohospodárskej výstavby a bol som vymenovaný generálnym riaditeľom firmy Destructa Stav. Áno. Tým som sa zbavil Maďarov, zbavil som sa sabotáži, ale čo mi ostalo je Gabčíkov a to ma najväč mi jeduje. Áno, ale pane Bindery, říká si, že pokud dobrý novinář nedostane odpoveď, áno, zopakuje otázku. Takže, co s Gabčíkovem? Ne, prosím vás, toto sa ma už netýka. Bol som odvolaný z funkcie riaditeľa vodohospodárskej výstavby a bol som vymenovaný generálnym riaditeľom firmy Destructa Stav. Áno. Tým som sa zbavil Maďarov, zbavil som sa sabotáži, ale čo mi ostalo je Gabčíkov a to ma najväč mi je. Dámy a pánovi, tak buď nejsem dobrý novinář, ano, anebo turicista nevedy. Raději otázka jinam, takže pane Klauzi, máme na krku Vánoci, jaké budou ti letošní? Budou veselější, bohatší, smutnější, chudší, jak to vidíte? No ne, každopádně ty letošní Vánoce budou úplně jiné než ty loni. Loni se mi Vánoce vůbec nelíbily, protože lidé zapomněli na tu ekonomickou reformu. Nakupovali doslova a do písmene jako prdlí, co napadlo. Letos to nebude možné, protože letos přestává chodit Ježíšek a chodí Santa Claus. No nazdar hodiny, ano. Já budu diplomat, nevím co říct totiž, takže poprosím radě režii o další ukázku. Všemi seismografy v Evropě otřásla detonace o síle 7 stupňů Richterovy stupnice. Bezprostředně poté doslova zešíleli dozimetry a vydali alarmující zprávu o zvýšení radiace na území Evropy. Jako epicentrum katastrofy byly označeny Jaslovské Bohunice. Žádný z kompetentních osob se k mimořádné situaci nevyjádřil. Takže rozděla ukázka, ano, pane Mičary, a vy jste tu od toho, abyste nám o tom něco řekl, takže víte o nějaké nehodě v Jaslovských Bohunicích? Vím, nepovím, ano, to, že si elektrárně ubzikně, ano,
se nazdávám ještě neznamená katastrofu, je tak? Več mi už nikto nezistí, ano, lebo reaktor celkom po jednoduché a banální závodě prosto UFO jazdil pryč. Dobrá, takže jsme si příliš nedozvěděli, ano, stejně jako v předchozím příspěvku pana Bindera. Takže radí otázka na pana Klausy. Pane Klausy, vy jste byl dneska na zasedání braně bezpečnostního výboru. Jsou nějaké novinky v oblasti armády? No, bylo by lepší, kdybyste se zeptal pana Baudyše, který je ministrem obrany, ale co si tak pamatuji z té zasedání, takové ty zásadní věci. Je to především zkrácení prezenční základní vojenské služby. My jsme ji prodlužili. No, další takovou klíčovou věcí je omezení zbrojení a výroby taktických zbraní a zvýšení přídělu potravin vojákům, což představuje denně asi 15 000 kalorií. Kolku? 15 000 kalorií. To je nezmysl, ano. Několikrát jsem to rátal. To by každý voják do sebe musel denně načkat metra a půl pohanky. Tak to skutečně nevím, co říct, ano. Takže raději jiná otázka, pane Mičiary, odposlechy na vašich ambasádách. To byl problém před několika lety, ale je to problém stále živý, protože tehdy jste v podstatě sekli do živého. Takže jak je to s odposlechy na vašich ambasádách? Počúvajte ma tak. So štěnicami jsme už prestali, ano. A otázku odpočovou jsme vyřešili raz a pravždy, radikálně jako vždy. Na všetké diplomatické zaradenia a ambasády jsme vyslali naše deratizačné komando. To, že boli niektorí diplomati priotravení, nie je našou chybou, je tak? Lebo sme vylepili upozornenia aj slovenskom, aj maďarskom jazyku. Odpovedne môžem povedať, že na našich ambasádach nie tu jediné štenici, ale žiaľ ani jedného diplomata. Dobre, ale ešte bych sa zeptal... Čušaj! To som nedohovoril, ne? Prepačte, som tak ostrý na vás. Ja som veľmi ostrý na ňo. Ale vy vôbec neviete, čo sa robí vo svete. Napríklad v Amerike teraz našli na slovenskej ambasáde štenici. A nie ako také mališké šteniatka, ako tu na americkej. A to boli štenice ako 55 beranica. Dámy a pánovi, debata o hmyzu je sice velice zajímavá, ano, ale je tu další téma. Sociální program. A jak ho plníte vy u vás na Slovensku? Tohoročné Vianoce boli veľmi bohaté. A to nielen pre šlachtu, ale aj pre nevoľníkov. Každý Slovák dostal vianočné maškrty, čo značí 3 orechy a liter borovičky. Ale ja tu stále trepiem a ty nedáš slovo nikomu druhému. Pane Mičiary, nezlobte se, já si nespomínám, že bychom si spolu potýkali. Ano, jak se říká, hůzky jsme spolu nepásli. Čo si pcháš hůzku do papulí? Ne, já nejím, ale už na diváci obědvají, takže vám přeji dobrou chuť, ano. A my volně přijdeme na další téma. Je tu pan Slobodník, takže další dva rezorty, školství a zdravotnictví. Takže jak to u vás funguje? Samozrejme, tieto dva obory, školstvo a zdravotníctvo, sú veľmi tesne previazané, by som povedal. A sa nazdávam, že najmä v týchto dvoch oboroch sme zaznamenali veľké úspechy. Aj pán premiér môže potvrdiť. Lebo po zrušení nezmyselných univerzít, ako bola Trnavská, Nitrianská, Žilinská, Košická a pokon aj Bratislavská, sme v týchto objektoch uviedli do prevádzky zdravotné učilištia bez maturity. Čo značí, že od budúceho roka bude mať každá dedina na Slovensku svojho osobitného šamana. Budete si zaujímavá vec, ale dámy a pánovi, času moc nezbývá. Takže na závier, každý z vás pouze jednou stručnou větou zhodnotí uplynulé, ale je to tady. Píply mi hodinky, to znamená, že už konečně vypršel náš čas. Takže díky a příští týden opět na viděnou. Dobrý večer, vyslechněte si ještě poslední zpravodajství ČT1. Ve světě, ale hlavně v posttotalitních zemích, komunisté mění nejen ideologii svých stran, ale také jejich názvy. Zatímco se u nás KSČM nejspíš bude jmenovat Platforma za socialismus, v Itálii Diavolo Rosso, ve Francii Le Miserable a v Polsku Cholera Jasna. Na michiganské klinice v USA specialisté vyvinuli přístroj, který dokáže velmi kvalitně a bezbolestně vykonávat opichy páteře a nemocných kloubů. Jeden exemplář získala i fakultní nemocnice v Hradci Králové.
S tímto technickým zázrakem dokáže jedna zručná zdravotní sestra opíchat i 60 pacientů za směnu. Policii České republiky oblekne módní návrhář Teodor Pištěk do nových uniform. Měnit se bude i označení hodností. Málo kdo totiž ví, co stávající označení na výložkách znamená. Vězte tedy, že jedna hvězdička znamená, že policista umí číst, dvě, že umí číst a psát, a tři hvězdičky, že zná někoho, kdo umí telefonovat. Minulý týden si v pražské Stromovce dali dostaveníčko orientační běžci. Závod skončil triumfem našich barev. Ve třídě A mužů se nejlépe orientoval Blažek, který doběhl v čase 1 hodina a 27 minut. Naopak nejhůře dopadl Polák Perececky, který doběhl před chvílí promrzlý a pokousaný od ledních medvědů. Neuvěřitelná smůla zamíchala pořadím při závěrečné časovce závodu Paříž-Dakar. Ovšem celý kalich hořkosti vypili největší favorité. Například Ital Perlini nedojel, neboť mu klekl diferenciál. Loprais s Tatrou nedokončil o neuvěřitelné 2 kilometry, neboť mu klekl motor. Poslední aspirant na titul, Egypťan Sinuhet, nedokončil o neuvěřitelných 6 metrů, neboť mu klekl velbloud. Na mezinárodním tenisovém mistrovství USA náš Petr Korda postoupil přes Američana Pita Semprase. V posledním setu se mu dařil nejen servis, ale zahrál také 5S a 4 filky. Zítra končí švédský pohár. Po debaklu 6-1, který dostali od našich Rusové, a po naší prohře s domácími Švédy 3-2 nás čekal zápas s Kanadou, která je kolébkou hokeje. Proto jsme se telefonicky spojili s naším trenérem Ivanem Hlinkou. Slyšíte nás? Kokoti, ještě tyhle, to hrajete opravdu jak ponocný. Haló, slyšíte nás? Tady je Studio Sport Česká televize. Ano, tady Hlinka, dobrý večer. Dobrý večer, trenére, co se děje zrovna v družstvu? No právě chválím obránce, jak to zahráli se švédskýma útočníkama. Trenére, zítra hrajete s Kanadou. Čeho? Zítra hrajete s Kanadou. A Ergo, to jsem ani nevěděl. No nic, nastoupíme s obvyklou taktikou. Můžete prozradit, s jakou taktikou? No, vymyslel to Standa, já ho podržel, klukům to sedí, zkrátka jde o to dát aspoň o jeden gól víc než soupeř. Snad nám to vyjde. Ještě by diváky zajímalo, co je pro vás největším překvapením poháru. No, vyplašili mě 3 věci. Za první, Švédi tady ve Štokholmu se cítí na ledě jako doma. Za druhý mě překvapilo, ale to asi všechny, který se točí kolem hokeje, s jakou sem přijeli Rusáci. Jak to myslíte, trenére? No, protože Rusáci tady byli absolutně nejhorším manšaftem, takže po tomhle debaklu můžeme čekat letos horký léto. Proč myslíte horké léto? No, páč budou Ivani pálit hokejky. A za třetí, co mě tady zarazilo, už jsem kvůli tomu byl včera sprdnout Jerry, že nám tady hrajou nějak kratší hymnu. Samozřejmě, jak zápas s Kanadou dopadl, dnes už víme. Po první třetině jsme prohrávali o branku a vypadalo to škaredě, ale do druhé třetiny jsme nastupovali jako vyměnění. A skutečně, přišla 15. minuta druhé třetiny a hlavní rozhodčí si všiml, že místo Kaščáka se Ščerbanem na ledě střídali Jarvele a Jalonen. I Hlinkovi bylo divné, že svým svěřencům nerozumí. Inu, Finové si spletli tréninkovou plochu a nastoupili na led Hali Globen. Zápas se později dohrál tak, jak má, a vyhráli jsme 8-7. Čím jsme obsadili druhou příčku za Švédskem. Mohlo být i zlato, co tomu bránilo, trenére? No hlavně obránci Švédů. A co si myslíte, že by přispělo k zásadnímu zlomu a naší výhře? No čertý, ale stříbro je super, si myslím, no. Hlavně to ukazuje, jak jdeme s hokejem nahoru. Jsme tady všichni jako jedna velká rodina, jo. Nějaký stresy nebo hulákání, řvaní, jak jsme to leta viděli u Tichonova, to u nás prostě neexistuje, jo. No, a pokud nám dobrá nálada vydrží, tak jakože asi jo, z mistrovství světa povezem zlatý placky my, no. Ivane, díky za rozhovor. Není za co, no. Ty vole, zrovna teď bude nějaký Ferda opruzovat z televize, ty vole. Bože, vole, jeď! Přihraj mu to! Naser to tam do dech! No a nyní zpravodajství o počasí. Při pohledu z geostacionární družice jste si jistě povšimli, z jaké výšky byl záběr pořízen.
Jsou zde velice dobře patrny hluboké brázdy na poli v Klecanech a střed tlakové výše, která ovlivní počasí u nás v ranních hodinách. Na své si tedy přijdou zejména srdcaři. Denní teploty jak kde, noční o něco nižší. Smogová situace se mírně zlepšila v Praze, kde nejlepší rozptylové podmínky hlásí Strašnice a Motol. Naopak k mírnému zhoršení došlo v pánevní oblasti severních Čech, kde sice 5 měřících stanic hlásí zvýšené koncentrace oxidu siřičitého, a to zhruba 63 kg na metr krychlový, ale výraznějšího zlepšení se dočkáme již ve druhé dekádě příštího roku. Na závěr zpráv ještě jedna aktuální informace z České tiskové kanceláře. Další závažný případ trestné činnosti byl objasněn a přední politici se již nemusí obávat atentátů, prohlásil český ministr vnitra Jan Ruml. Včera jsem poučil dozorce, jak mají vězním sdělovat ukončení výkonu trestu. Došlo totiž k nepříjemnému nedorozumění mezi Milanem K. a dozorcem, který mu sdělil, cituji, zítra jdeš na svobodu. Propuštěný se nejprve zastavil v hostinci, kde na posilnění vypil 4 piva a velkého rumla a potom neprodleně vyhledal bydliště jmenovaného předsedy KSČM a pokusil se jej zabít. Milan K. si nyní odpikává svůj trest. Amnestie nepřichází v úvahu. Propuštěn bude za 9 let, nejdříve však na Štěpána. To už byla poslední informace dnešního zpravodajství. Přeji vám ničím neručenou klidnou noc. Vážení diváci, nyní uvádíme tipy televize na příští týden. Letná, Košíře, Vršovice a Černý most mají jedno společné. Tímto společným jmenovatelem je František Pařízek. Po elitním fotbalovém střelci Tomáši Skuhravém nám v dalším dílu oblíbeného televizního seriálu Gen, Galerie elity národa, režisér Fero Fenič představí elitního popeláře z Libně, Fandu Pařízka. Na ČT2 v 19.30. Ti z vás, kteří mají zájem o svůj televizní medailon, pište na známou adresu Jindřišská 16, 3150, Praha 1 a do slosování budete zařazeni všichni. Nezapomeňte připsat na korespondenční lístek heslo GEN. Program ČT1 připravil v okénku zahraničních filmů jeden ze skvostů slovenské tvorby. Jaj, Boha Máriu! Svinia stará, škaredá. Uvidíme film Jurej Jakubiska Tisícročná včela. V úterý se na programu ČT1 ve 21 hodin a 30 minut podíváme společně do semaforu. Za mostem v úzké ulici je krámek z dálky vonící, meduňkou letmem z kořicí, ale hlavně, ach jo, léta snad zůcty k tradici, kupuju celou krabici a přes ní i papír malící, cítím, jak řekneš, ach jo, ty jsi má levandulová, nádherně celá celička levandulová,
jojo. Famózně, nádherně levandulová. Ty pejko. Levandulová. Tolik tedy úterý, no a nyní k dalšímu dni. Sobota. Dobrý večer. Vážení přátelé, oni mě pozvali taky, jo, do semaforu. Neřekli mi, do kterýho, já jich proléz, blbec. Než jsem přišel na to, že to je divadlo, jo. Oni mě pozvali, abych tady řekl, jaký vtipy. Slušní teda říkali, jo, to je problém. Já žádný slušní neznám. Já vám řeknu, o kterých si myslím, že jsou slušní. Mají myslivci ples, jo. A jeden říká, pánové, saďte se, jo. Že když mi zavážete oči, šáhnu na nějakou kožešinu, tak poznám, z čeho je. A chci za to flašku vodky teda, jo. Tak mu zavážou oči, on šáhne takhle a říká, to je srnka, jo. Střelená před rokem, cena 2500, a oni teda, no to čujíme, kamaráde, tak mu dají flašku, oni vypije, jo. Ráno se probudí, zmrtví se úplně, jo, manželka mi nádobí, brečí a on říká, Maruško, cože? To neřekl a ona říká, že jsi přišel ve 3 ráno, jo, bejku, to bych ti možná odpustila, ale že jsi mě v noci ošahával a řval z krtek za 3,50, to ti nikdy neodpustí. V sobotu v rámci vzdělávacích pořadů zhlédneme televizní kurz ruského jazyka. První lekce. Opakujte v pauzách po mně. Kam jdete? Kudá vy, idiote? Kudá vy, idiote? Zeptal jsem se vaší ženy. Já zprasil vašu ženu. A nyní složitější fráze. Nerozumím otázce. Nechápu souvislosti. Nerozumím otázce, nechápu souvislosti. Na závěr vám ještě vystupňuji přídavné jméno Teplý. Teplý, Boleťoplý, Maxim Gorký. Neděle. Na neděli je připraveno další vydání písničkového pořadu Rytmik, který uvádí... Miroš Birka. Dobrý večer, vítajte pri sledovaní nášho programu, ktorý sa volá, že Rytmik. Dostali sme veľmi zaujímavý list z Newcastle, čiže z Nových zámkov, kde nám píšete, prečo hráte stále iba Depeche Mode a nezahráte aj voľakú peknú českú alebo slovenskú pesničku. Za tento list dostávate CDčko No 21 a je tu kapela z Čech, ktorá sa volá Crescent, Ladislav Křížek a pesnička sa volá Vzdialená. Světla kolem zhasnou, já chci zůstat sám. Pro vše, co mi trápí, kvůli tobě snad trápím se rád. Zpátky za tebou, zpátky chci. Jak dlouho tě znám, vzdálenou, dál v sobě tě nosívám. Tolikrát listy spadlo, tolik lásek odešlo a zhaslo. V srdci dál tě nosím a čas pro mě není lék. Za tebou zpátky chci jít, vstát.
Na řadě je zpravodajství z domova. Nyní si připomeňme některé zajímavé fragmenty z nedělního pořadu Co týden dal, kde redaktor Ota Černý položil velice zajímavé otázky slovenskému premiéru Vladimíru Mečiarovi a jeho pravé ruce panu Slobodníkovi. Dobrý den, dámy a pánovi. Ano, jsme u pizdy. Po dlouhé době si k nám dostali zástupci taky z AZS, protože až doposud, si k nám odmítali návštěvu k našem studiu. Takže hned otázka pro pana Slobodníka. Pane Slobodníku, vás nyní studenti jmenují jako Dušana Neslobodníka. Co nám to můžete říct? Ne, prosím vás, to jsou vymysly slovenských študáků, by som povedal. Lebo čo ty tam robia teraz, ano, na univerzitách, myslím, že je lepšie, keď ich zatvoríme. To je univerzity, samozrejme. Lebo viete čo, ja vám poviem takú vec o Slovákoch. Je dokázané, že Slováci sú najstarší národ na svete. Lebo Pán Boh stvoril Adama, to pozná každé malé dieťa. Ale Adam nebol prvý človek. Ale bol to prvý Slovák. To sa napokon skomolil Slovák. Dokonca jeho manželka, pramáti Eva, ako vravia Čehuni, sprostý, nebola pramáti Eva, ale bola to matica Slovenska. Ešte jeden taký dôkaz o tom je tu u nás na Slovensku, že tzv. Babylonská väža, to je taká biblická stavba, však poznáme z Biblie, stávala u nás na Slovensku v Babylonskej Bystrici. Ano, děkuji, pane Slobodníku, ale teď otázka pro pana Mečiara. Pane Mečiare, vy stále jezdíte, ano, jednáte s ODS, s českými partnery, ale já si velice dobře pamatuji váš projev na náměstí SNP v Bratislavě, kdy jste říkal velice zajímavé věci. Pamatujete si ještě, co jste tam říkal? Samozřejmě, že si pamatám, ano, jsem není zprostý. Pamatám si velmi dobře, co jsem povedal. Vtedy jsem povedal, že ma Slováci jako ľudia na Slovensku vyhnali jako prašivý obsa. Vtedy jsem povedal, že se vrátím a nebudem sám. Bude nás veľa. Nie som tu, je nás veľa, áno, môžem menovať. Ja, Milan Kňažko, William Kočtuch, lebo ako sa volá sprostoš, proste povedať, je nás veľa. Áno, pane Mečiari, tu je velice zajímavý. Ešte som nedohovoril, áno. Za všetko môže prvý slovenský král Svetopluk. Lebo si zobral češku manželku. Napokon Čehuni lozili na Slovensko, áno, sprostí, drotári, hrnce spravovať a niečo všetko. Prespávali u našich richtárov, však. Na Jermuku hrali, áno, za polievku, za kus chleba, áno. Ale ešte dnes sa dajú počúvať takí politici, čo povedia, že vraj Európa nás nepríjme. Príjme. A ešte rada. Pokračujeme s pravodajstvím z domova. Stále se namnoží případy emigrace bývalých státních či stranických představitelů Československa. Například ve včerejších odpoledních hodinách paní Marie a Jiřina požádali o politický azyl v indickém Pandžábu. Pro tuto zemi se rozhodli proto, že v Indii jsou krávy posvátné. Také bývalý generální tajemník UVKSČ pan Milouš požádal bezprostředně po výslechu u vojenské prokuratury v Táboře o politický azyl v Norsku. Norský král Harald V. mu vyhověl, neboť se prokázalo, že pan pochází z Osla. Složitý záležitosti jsou to. A proto je tak důležitý ta podpora ze spodu. Aby my jsme mohli říct, ne, my si to přejeme, to je ten lid, to žádá. Taky. My s ním souhlasíme, s tím lidem. My plníme jeho vůli. A ne prostě, aby my jsme tam byli sami, jak kůl v plotě, neměli jedinýho slova podpory pro to, co se děje. No a vlastně oni nás mohli proti tomu lidu postavit. No a nyní zpravodajství ze zahraničí. Společenství nezávislých států. Na hranici Společenství nezávislých států a Číny došlo ve včerejších nočních hodinách k závažnému incidentu. Dva čínské tanky napadly ruský traktor. Ministr obrany Ruské federace na tiskové konferenci v Kremlu prohlásil, že traktor střelbu opětoval a po zneškodnění obou tanků v klidu odlétl. Také další zpráva je ze Společenství nezávislých států. Je z oblasti kosmonautiky a zároveň poněkud tragická. Nedaleko hvězdného městečka se zřítil ruský raketoplán Buran. V jeho dřevěných troskách ze 7 astronautů nalezli smrt 4. Třem se podařilo vyváznout bez ranění. Byl to palubní truhlář, topič a nástěnkář. Také závěrečná zpráva je z kosmonautiky, tentokrát ze Spojených států amerických.
Americký raketoplán Columbia, který se vrátil z oběžné dráhy kolem Země a jehož astronauté Gordon Fullerton a Jack Lausma na tiskové konferenci v americkém Houstonu prohlásili, že se ve vesmíru setkali s neznámým objektem. Nejprve se domnívali, že jde o UFO, později o špionážní družici. Nakonec se incident vysvětlil, byla to vrátnice z Černobylu. No a nyní zpravodajství ze sportu. Mistrovství světa v letech na lyžích letos ve švédském Falunu připomínalo spíše mistrovství světa v letech na držku. Hned v prvním kole se velice nepříjemně zranil mladičký Finn Taminen. Našim se příliš nedařilo. Vše jim pokazily velice nepříjemné a ostré větry. Pouze Jarda Sakala měl pro svůj pokus bez větří. Zatímco Jiří Raška dopadl na značku 75,5 metru a Tomáš Goder na značku 92,5 metru, Sakala zabojoval a dopadl na značku dopravní obsluze vjezd povolen. A nyní se ještě vraťme ke právě skončenému mistrovství světa v ledním hokeji v německém Dortmundu skupiny A, kde se utkaly celky Společenství nezávislých států a Kanady. Komentuje Karol Eva. Pardon, to je krycí jméno. Karol Polák. No nedoriti, ano. Ano, ďakujem. Dobrý večer. Hlásím sa z Dortmundu, skupiň A, kde sa utkali celky Spoločenstva nezávislých štátov a Kanady. Na ľadovú plochu nastupujú najsamprv rozhodcovia. Hlavným rozhodcom je Švéd Eriksson, čiarový je Larsson a Klaxon. Nastupujú Rusi v zostavách Sokolov, Chomutov, Litvínov, Benešov, Sabinov, ani syn, ani máma, ani táta, Myšakov, Ušakov, Sologubov, Tregubov, Pupkin Galošnikov, Sergej Patnakušnov a Viktor Ochlupin. Nastupuje Kanada s Jarovým listom na prsiach v zostavách Peter Šťastný, Anton Šťastný, Marian Šťastný, Nový, Dvožák, Pouzar, Klíma, Pivonka, Crha, Jágr a Hrdina, ovšem ten je tam legálně, takže já prepájem naspäť do Bratislavy. Na Kladně v Domě kultury se konala tradiční novoroční jolka komunistů Čech a Moravy a stoupenců Levého bloku. V bohatém kulturním programu mimo jiné vystoupila i 80-letá národní umělkyně Jarmila Šuláková. Čerešničky, čerešničky, čerešně, vy jste sami rozsypali na cestě. Kdo vás najde, ten vás pozbírá, já jsem mala včera večer frajíra. Neoficiální prameny uvádějí, že to byl Miroslav Štěpán. V Bratislavě, ale i dalších městech byla ochromena městská doprava. Ke kolapsu došlo v důsledku stávky rikšů. Ke stávkové pohotovosti se připojily také železnice. V případě, že dojde ke zvýšení již bez tak vysokých cen ovsa. Ve včerejších velmi pozdních nočních hodinách ruské kosmické plavidlo Soyuz TZ-72 přistálo na povrchu slunce. Oba kosmonauté Vševolod Lopaťuk a Viktor Sergejevič Stokurev se těší dobrému zdraví a na otázku redaktora týdeníku Pravda, jak se podařilo vyřešit problém s vysokými slunečními teplotami, kosmonauté odpověděli, cituji, přistáli jsme v noci. Také další zpráva je ze Sovětského svazu. Příliv západního kapitálu se začíná projevovat i v této oblasti. Německý koncern Siemens skoupil většinu pozemků černobylské oblasti a osázel ji čočkou. Po sklizni bude prodávat jako baterie do hodinek. V Paříži byl zahájen autosalon 1993. Bývalá NDR předvedla nový typ vozu Wartburg, který vyniká pontonovitou karoserií, nepodléhající módním vlivům. Novinkou je tříválcový dvoutaktní motor, pracující na principu náhodných výbuchů. I další zpráva se týká automobilů, tentokrát našich oblíbených favoritů. Automobilový koncern Škoda Volkswagen oznamuje, že od prvního dne příštího měsíce se mění cena ze 186 tisíc korun na 52 599 marek.
A nyní zde vítám našeho budapešťského zpravodaje Jindřicha Honzíka. Dobrý večer. Dobrý večer. Jindřichu, mám zde velice zajímavé otázky našich diváků, takže začneme s otázkami. Pan Procházka z Kolína, soukromý podnikatel, se ptá, zdali je pravda, že na Žitném ostrově roste pšenice jako telegrafní sloupy. Na Žitném ostrově roste skutečně pšenice jako telegrafní sloupy, místy i hustěji. Další otázka je od paní Novákové z Prahy, která se ptá, zda je pravda, že v Bratislavě je v současné době dostatek masa. Bratislava je momentálně zaplavena masem a masnými výrobky, což se odrazí i v ostatních městech Slovenska, protože výstavka je putovní. No a na závěr tady dotaz od paní Ireny Skopalové z Otrokovic, která se dozvěděla, že Otrokovice mají být zásobovány jablky z oblasti Jaslovských Bohunic. Paní Skopalová se ptá, zdali jablka z Bohunic jsou jedlá. Jablka z Bohunic jsou jedlá a nezávadná, ovšem ohryzek musíte zakopat 3 metry pod zem. Děkuji za návštěvu ve studiu a nyní zpravodajství ze sportu. Naši sportovní střelci mile překvapili na střelecké reví v Madridu. Z nich nejlepším z nich byl skýtař Bohumil Snajper, který přivezl 2 zlaté medaile, 1 stříbrnou, 5 bronzových a 13 broků v zádech. Dušan Slobodník utrpěl šok a lehké zranění při autonehodě svého služebního vozidla Ministerstva kultury. Na vlhké vozovce jeho rikša nezvládl řízení a v pravotočové zatáčce mu ujeli cvičky. Podle průzkumu veřejného mínění občané přestávají platit poplatky za televizní vysílání. Z 5 milionů televizních koncesionářů k dnešnímu dni přestalo platit 50 korunový poplatek 4 miliony 990 tisíc občanů. Takže toto byla zřejmě skutečně poslední zpráva ČTV. Vážení diváci, a nyní jsme operativně zařadili tajně pořízený záznam z konspirativní schůzky obou premiérů na jednom nejmenovaném místě. Samozřejmě všechno je v pořádku, místnost je zabezpečena, nikdo o tom neví, takže chvilku počkejte, každou minutku by tady měl být. Dobře, tak já počkám. Už má zpoždění, že by snad mlha nebyl. Prosím? Tu jsou. Já nikoho nevidím. Tu vo vedlejší kabině. Kdo jste? Co si ma nespoznal? Mám na vyšší iba fúd z jankuliary. No, to je zajímavý převlek, ale pojďme k věci. Musíme se domluvit na zásadních věcech. Zejména na rozdělení měn. Tak ma napadlo, že v tomto prostoru dojde mají na Slovenskou radu. Ano, opýtám se, či tam jsou. A Bůh jich chrán, či počujem něco zlého sebe. No dobrá, ale teď k té odluce. Jak to chcete provést? Co já vím? No, já bych navrhoval rychlé, koordinované rozdělení, abychom neovlivnili vzájemný obchod. Ještě ma napadlo dojít s drevenou nohou. To by mi dávali prachy už na cestě sem. No a dále navrhuji přepočítat naše platby na EKU. Počítaj si, na čo chceš, ano. Hoci aj na počítadle, ale teraz vážně. Jsme tu sami dvaja, pohovorme si jako premiér s premiérom. Tak čo, Klaus, prachy máš? No, něco málo snad. Tak mi použij 20. No, to by pro mě neměl být problém, takže... Čo se hrabeš, vovačku? Já chcem 20 miliard. No tak to mi to by musela schválit vláda, ano, parlament. Musíte podepsat prezident, ano, a... Já bychom jich nakopal do rytí. Na východisko bych viděl v dobře fungujícím obchodě na principu clearingu. Ano, to je výhodné. A já mám auto na clearing. No tak to jste tyto principy příliš nepochopil.
A co myslíš, kradnout? Já bych se nejdříve zabýval otázkou té nezaměnitelnosti vašich a našich kolků, protože jak celou záležitost sleduji, tak ten váš deficit v poslední době skutečně značně narostl. To je další dezinformace, ano. Taky deficit mám už od 15 roku. Pojďme se už konečně domluvit a podepíšeme rovnou platební dohodu. A půjdeme na pivo. Ne, bohužel já spěchám, já odletám do Davosu na ekonomické fórum, kde budu mít referát v angličtině. Co? V angličtině? Ty nebudeš hovorit jako ti zobak narastu? Ne, jednací jazyky jsou angličtina, němčina a francouzština. Co se hambíš za svůj jazyk? No to v žádném případě, ale v drtivé většině mezinárodních institucí se hovoří převážně anglicky. Tak to bychom si veru velmi nepokecal. A vím po anglicky iba tak maximálně hello dolly. Chod si tam sám, ano, mezi těch svojich hotentotů, čo nevěděl po našom, ano. Kolko je? No bude půl čtvrtém, já už budu muset skutečně letiště. A já půjdem. Nemám fúdzi odlepiny. Ještě ma počúvaj. Však si kamoš, Klaus. Kebyže sa ťa moja stará opýta, áno, musíš jej povedať, že sme boli spolu v Davose. Ďalší list nám došiel z Břeclavy, píše Katarína Cesnaková. Miro, kdy už konečne v tom tvém rytmiku přitvrdíš? Možno až na budúce, lebo je tu prvé miesto a s ním ako minule kapela Šalom. Mám v kapse jeden frank, jsem nejbohatší z bank, na cenu. Mám víc než krupiár a stíny sakrekár nade mnou. Láska je úděl tvůj, Pán Bůh tě opatruj. Bonsoir, mademoiselle Paris. Bonsoir, mademoiselle Paris. Šalom, Izrael. Dobrý den, dámy a pánovi. Ano, je tu další vydání už nedělního, ale sobotního pořadu Co týden dal. Nesnad, že bychom se divákům zprotivili po rozdělení republiky, ale naopak. Ale taky byl tu jeden problém, protože Zuzanka pobývala proti své vůli ve sběrném táboře s ostatními běženci. Nakonec se všechno vysvětlilo, poznalý náš rumunský kolega z maďarské televize, který vysílá pro Spojené státy americké Bratislavy. Než představím své hosty, ano, tak se namátkou přehrabu v koši s vašimi dopisy, který dostáváme skutečně mraky. A už ho tahám vin, ano, a čtu. Anižáv, Ickader. A latina asi. Milotičko, máš ten list opačně? A ano, to je náhodička. Vážená redakce, to je asi pro tebe, Zuzanko. No nic, představím další hosty. Je tu s námi Miloš Zeman. Dobrý den. Dobrý den. A Ivan Fischera z téže strany, ze sociální demokracie. A další hosty se dostaví až v průběhu pořadu. Takže, pánové, asi tušíte, o čem... Ano, boj o koryta, sociální demokracii.
Tak se mi zdá, pane redaktore, že byste měl dobře volit slova. Ano, já budu dobře volit slova, ano, ale vy byste mohli špatně zvolit předsedu. Nebude to škoda? Tak se mi zdá, pane redaktore, že jste špatně informován, protože pane Škoda je členem strany socialistické. No ne, já jsem si myslel, abyste v tom zmatku nezvolili blbého předsedu. A vy si myslíte, že blbec může dělat politiku? No, to byste se divil, ano. Prosím, pane Fischera. Pane redaktore, já si myslím... Ano, prosím, máte slovo. Já si myslím, že po tomto vašem výroku se řada politiků přinejmenším urazí. Potrefina Husa se vždycky ozve. Docela mě udivují reakce kolegy Fischery, který, jak jeho zvykem, dělá z Komárku velbloudy. A nejen to, není schopen podle mého názoru vlastní myšlenky, což je výrazem jeho naprosté politické impotence. Pane kolego, když už je řeč o té impotenci, podle sdělení poslankyně Buskové jste... Pánovi, opatrně, ano, nejsme tady Menier magazín. Já nejsem povinen poslouchat nemístné urážky od zkrachovalého referendisty. Pane kolego, opět jste projevil značnou dávku humoru, která ovšem nepoukazuje na vaše politické kvality, ale spíše odhaluje váš talent, co by kabaretiéra. Jak to tak poslouchám, pánovi? Ať už vyhraje kdokoliv z vás, čeká na sociální demokracii přinejmenším pogrom. Ale už jsou tu další hosté. Je to premiér Mečiar, premiér Klaus. Dobré poledne. Čau ti. A člen Romského demokratického kongresu Emil Farkaš. Pánovi, vemte židli. Dobrý den. Takže pánovi, vemte židli. Ne, pane Farkaš, vraťte to bylo myšleno obrazně. Tak, ano, posaďte si. A hned palba otázek. Pane Mečiary, na úvod jedna kuriózní otázka. O vás se říká, že při žádných jednáních nepoužíváte písemné podklady a že všechno nosíte, tak říkajíc, sebou v hlavě. Je to pravda? Já v hlavě nic nemám. A to jsme chtěli slyšet, ano. A ještě jsem přehlil jednoho hosta, je to zoufalý vodohospodář Julius Binder. Zoufalý, proč? Ako možno viete, ano, Maďar Búra Gabčíkovo. To mi až tak nevadí, aj keď viem, že mi to robia náročky, ale čo ma namosúrilo, že chce Maďar odkloniť Dunaj. To je v rozpore nielen s medzinárodným právom, ale aj so zákonmi fyzikálnymi. Jak to myslíte? A vy by ste vedel vyrábať prúd na vodnej elektrárne bez vody? Tak to není, páč, ja nejsem vodohospodár. No ani ja už som není, áno. Pán premiér ma definitívne zbavil všetkých funkcií, áno, majetku a dvojky v pravodale. Navyše povedal, že Binder je vraj butatat a že má IQ brzdiča hojdačiek. Na Slovensku už si vraj nepostavím ani pieskové babovičky. Tak to nás mrzí, ale teď režii prosím ukázku. V budově poslanecké sněmovny dnes proběhla volba českého prezidenta. Celý slavnostní akt byl narušen nevybíravými útoky na koaličního kandidáta ze strany poslaneckého klubu SRPŠ, pro něž byl jediným možným kandidátem jejich vlastní kandidát doktor Smrádek. Přítrž nechutnostem udělal až vystoupení místopředsedy vlády Jana Kalavody. Pane místopředsedo, jak hodnotíte dnešní vystoupení v parlamentu? Já rezolutně odmítám projevy poslanců kolegů, ač se zdráhám v této nejapné frašce vůbec nazývat kolegy. A už vůbec nehodlám poslouchat takové narážky na koaličního kandidáta, zda se ve dvou letech pomočoval, zda v šesté třídě tajně kouřil na klozetu a trhal mucha nožičky. Zároveň mě mrzí, že pan předseda nedodržuje 15-minutový časový limit a tím toho žádám, aby využil práva odnětí slova tomu poslanci, který zcela zjevně a záměrně od projednávaného tématu uhde. Dozněla ukázka, jak dopadla volba českého prezidenta. Všichni víme, že pan prezident, pan Václav, pan Havel byl zvolen. Ale co u vás na Slovensku? Tam byly problémy? Nebo nebyly, pane Mečiary? Bolu nebolu, dávno tomu. Na prezidenta Slovenské republiky byly velmi tvrdé požadavky. Poprvé, vo světě uznávaná osobnost. Po druhé, nastranický kandidát. Po třetí, člen HZDS. Kandidát za KDH vypadl už v prvom kole RSC.
kandidát Roman Kováč, ano, vypadal v druhém kole, KO. A pro Keša to jsem tak konzultoval, že mu zuby vybehli. Napokon teda jsme zvolili prezidenta, je to Kováč, hoci to není ten Kováč, kterého jsem já preferoval, 4 kola, je to Michal Kováč. Ale tu je vidno, že se demokratizácia nevyhnula ani Slovensku a že prezidenta u nás může robiť hoci ktorý Kováč. Dobrá, pánovi, ale teď další ukázka na ožehavé téma spojená s naší mini anketu. V severních Čechách opět vypukly rasové nepokoje. V Jirkově došlo k tvrdým střetům, v nich se utkali Romové a Skyni. Těžké boje se později přesunuly i do okolí Jirkova, zejména pak do Chomutova a Mostu, kde byly rovněž zaznamenány těžké boje, v nich se utkali holé lebky a holé zadky. Jan Martinek, Česká televize. Jsme v Jirkovi, ano, kousek od nás postává hlouček skinheadů, ano, provolávají hesla jako Bílé Čechy, Pryč Cikány a Hála na hrad. A my půjdeme, tak říkajíc, do jámy Lvovy se zeptat, co a jak. Dobrý den, pane skinhead, ano, násilnosti u vás pokračují. Romský kongres vyhlásil hladovku, co vy na to? A já jim držím palce, vole, to vydržej. My jsme se ale zeptali i druhé strany, došlo ke krveprolití, co vy na to, ano? No já jdi s tím video do prdeli. Má nešťastná náhoda bodnout do kabátu, v něm byl chlap. Upad mi na kudlu a pak ještě 9krát. Takže přáteli, dozněla ukázka, ano, na užívavé téma. Setrvalé boje mezi Romy a Cikány, pardon, mezi Romy a Skýny. Pane Klauzi, už se hlásíte, prosím. No tady v minulosti docházela k umělé migraci Romů ze Slovenska, kteří v Čechách, zejména pak na severu, získávali práci, ubytování a podobně. Ne, ubytování? Viděl jste ty naše paneláky rozbacený? No to si myslím, že jste si udělali úplně sami. Tady v minulosti docházelo ke střetům nejen dvou rozdílných etnik, ale také dvou rozdílných kultur. Ne, kulturu máme stejnou jako vy Gadžovi. Včera jsem byl v kině na Cikáni jdou do neby. A kdy půjdete, tak říkají na film Cikáni jdou do práci? Ne, já nechodím na vědecko-fantastický. No, já bych ještě jednou zdůraznil, že tady skutečně nezáleží na barvě pleti. Pokud se každý bude chovat ku prospěchu nové České republiky, nezáleží, jestli je žlutý, já nevím, modrý nebo černý. Tak to se mě týká, ano, konečně budu mít svá práva, ano. Zuzanka, jakým mým dobrým zvykem, se dnes nedostala ke slovu. Ale na závěr bych si vzal taky slovo ještě já, protože čas skutečně letí jako voda. A vrátil se k vašim dopisům. Co se objevilo skoro ve všech, že náš pořad je přetáčen, že to není živé vysílání. Dokonce někdo z vás napsal, že nevysíláme live. To tedy nevím, co znamená, ale chci vás ujistit, že skutečně vysíláme v přímém přenosu, že si politici své příspěvky později neupravují. Kde jsou vysoké Tatry, horeli vysoké vatry. Jeden tam velkou knihu niesol, že pod ňou na zem takmer klesol. A všetci boli taky šťastní, a všetci boli taky krásní. Slavili na rozlučku prekrásný deň, lebo sa splnil jich sen. Na rozlúčku tango smutne z ďalky znie. Na rozlúčku tango predsa nám nebolo tak zle. Na rozlúčku tango chcem ti zaspievať. A keď ti bude raz ťažko, tak sa vráť, tak sa vráť.
na rozlučku tango, smutně z dálky znie. Na rozlučku tango, preca na mě bolo tak zle. Na rozlučku tango, chcem ti zaspěvať. A když ti bude raz těžko, tak se vrát, tak se vrát. Milane kňažko, bez těba Slovensku bolo by ťažko. Náš drahý, najdražší Vladko, bez teba nič nešlo by tak hladko. Mariane Augustíne Húsko, bez teba Slovensku bolo by úzko. A predsa všetko dobré prajem vám len, lebo sa splnil váš sen. Na rozlučku tango, smutně z dálky znie. Na rozlučku tango, presa nám nebolo tak zle. Na rozlučku tango, chcem ti zaspievať. A keď ti bude raz úzko a ťažko, tak sa vráť, tak sa vráť. Na rozlučku tango, smutně z dálky znie. Na rozlučku tango, preca na mě bolo tak zle. Na rozlučku tango, chcem ti zaspěvať. A keď ti bude raz ťažko, tak sa vrať, tak sa vrať. Na rozlučku tango, smutně z dálky znie. Na rozlučku tango, preca na mě bolo tak zle. Na rozlučku tango, chcem ti zaspěvať. A keď ti bude raz ťažko, tak sa vráť, tak sa vráť. A keď ti bude raz ťažko, tak sa vráť, tak sa vráť.